Ty vole, nějak to nejde. Ten tma. No, tak to musíme nějak zbožit. Tak nějak do toho jední. Ty vole, co mám dělat, vole? www. Ale tohle je www, to je tam hotový, vole. No tak zmáčkni internet. Ale tohle je internet, vole, to je vyřešený, vole, vy na tom svazu jste opravdu jeli, ta, vole. Jasně. Ty vole, já jsem ještě ožralej, vole, já nevím, co dělám, vole. No. Teď se taky nedá zaparkovat, vole, u vás. Tak je tady těch cuplíků moc. Jirko, Jiříku, ty vole, ten ještě akcept, vole. Ten neví o světě, no nic ho nebudeme budit, a to pořešíme sami, vole. Ty vole, to je strašně složitý, vole. dělejte. Ale dělejte, vole, to je pro vás, vole, dělejte, vole. Vy děláte hovno, vole, to je dělejte pro vás. No. Ty krávo, co zmáčknu, vole. Enter. Můžu, no. Počkej, a jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to bacha. A to nesmázneš, vole. Ty vole, tam musíme odstartovat ty stránky a zbylou psát všichni, vole, že na to vrdáme, vole, že je to cinklý. No tak na to. Máčknu, vole. Ha? Ty vole, to tam? Ty vole, ty jsi eskamotér, vole. Ty píčo, Čím jsi to udělal? Hodím entrem, počkej, nech to, vole. Ty vole, to je dobrý, tak bož ještě jednou jebnu, vole. No je to v piči.